Takže čau čau lidi, já jsem Vody a vítám vás u dalšího dílu z naší série z Minecraftových miniher. A dneska jsem si pro vás připravil minihru s názvem Runner. Což by měla být minihra, ve které budeme běhat podle názvu. A mělo by se to pod náma propadat, tak já doufám, že... Když vás tady nejde. Nevadí, joineme se sem. Na server 1, kde je aspoň jeden člověk, teď jsou tu dva, tak snad se sem připojí co nejvíc lidí. No, uvidíme. A doufám, že se to půjde a zahrajeme si. OK, takže jsme zpátky, joinu jsem se na jinou mapu. Tahle mapa by se měla jmenovat Cloud City a právě nám to začalo. A tak, jak jsem říkal, tak je to o tom, že jsme měli běhat a já nevím, co dělá ta sekera. No a každopádně myslím, že Kitty je jumper, tak asi budeme moc skákat. Oh shit, shit. Tak a jak víte, jak se tady propadají ty bloky za ostatníma. Tak, já ho tady zkusím takhle podrazit. Jo, hlavně vypadá, že se mi to povedlo. Tak, to bylo těsný, ok. Soustřed se vody, soustřed se. Už mi dobře se oběhá, to dobrý. Tak mě by zajímalo, co dělá. Oh shit! Shit, to jsem po. Oprčic! Jsem se nedíval na tu díru. Nevadí, a skončili jsme kolikátý? Kolikátý jsme skončili? Nevím, asi pátý, šestý? Šestý? Nevím. No. Nicméně tohle, jak víte, tak je celkem dost rychlá minihra, takže bych tady zkusil počkat, protože tady těm už nezbývá moc místa a mohli bychom se vrhnout rovnou i na další hru. Tak ale tenhle už tomu už to přímo upadá za nohama. A Mr. Trollomak vyhrál hru. OK, nebyli jsme ani na prvních třech místech, tak doufám, že se dostaneme. Dostaneme aspoň nějaký, tak jako jsme dostali aspoň gemy za to, že jsme tam zůstali. OK, takže už jsme tady zase v druhé hře a tentokrát by se nám to už snad mohlo podařit, takže já se tady takhle hned naběhnu. Hned na kraj, abych mohl co nejrychleji spadnout. Ne, to jsem nemyslel. Dobře. Já jsem tak špatný v těch minihrách. Pak jediný, co mi... No, vlastně mi nejde ani jedna. Si budem povídat. Já jsem takový idiot. Co tohle bylo? Já jsem prostě vyskočil pryč. Prostě já jsem byl někde řekněme tady. Prostě jo, ha. Čus lidi, já jdu pryč prostě. Čus, mějte se. Nechci vám kazit tu výhru. Asi tak, jo. No, já počkám, až to tady skončí a uvidím se u třetí díry, která snad neskončí během 5 sekund. OK, takže jsme tu u třetí hry z našeho runnera a jdeme na věc. Tuhle mapu už jsme hráli. Tak, nice, teď už se mi ten jump povedl. Sakra, ne. Pomoc, ne, jo, ty seš ale... Pojď zmetek, jeden mrňavej hranatej, tyho si myslíš, že mi tady bude jako taká pod nohama. OK, se to spadnu moc od díry. Nicméně si myslíš, že mi tady jako bude jako prostě jenom takové, jako mimo běhat, jo, a ničí mi tady bloky, jo, co ještě uvíš, no, ani nevím, kdo to byl. OK, zase nic. Ty vado, tady to jsou strašně rychlý hry, to je úplně, Že buď to uděláme krátký video, nebo budeme hrát hodně miniher. A jakož mám dost času, tak budeme hrát hodně miniher. Tak a máme tu čtvrtou hru. Nebo i čtvrtý,
čtvrtý epický fail, jestli to tak můžu nazvat. No, v mém podání by se to tak ani nedalo říkat, jestli můžu, ale spíš prostě to říkám, protože to už prostě všichni víme, že tohle prostě dobře nedopadne. Tak. Tak, tyjo, teď jsem měl celkem štěstí, že tady ještě ty bloky byly. OK, dobrý, jsem měl se štěstí, že tady spadnu někdo už přede mnou. Oh, holy moly, to bylo těsný. Bylo těsný jak, já nevím co, jak těsnění. Třeba, no. Tak je možnost. Jak? Ty varo... Tady už to nedáme. Nicméně, pokud se nemýlím, tak bychom měli být třetí, takže se postupně, pomalu, ale jistě, dostáváme na první místo. No, když chtěl dělat to druhý. Hele, páčka. OK, všude páčky. Mažný. Nevadí. Tak, a vy už tady snad? Tak. Jasně, no a on se také počká na místě tam, kde jich je hodně. To je chytrý. Ty jo, hele, dobře on. Jo, jasný, a tamhle ten. Hej, tak to je ale dobrá taktika takhle. OK, nicméně jsme třetí, takže to si říkám. Nebo to si myslím, že by mohl být celkem úspěch. Takže bych to viděl ještě, že se dáme tak jednu, dvě minihry a uděláme z toho asi kratší videjko, no. Protože zase nechci tady tu minihru hrát několikrát. To mě baví, ale je taková, tak je rychlá, tak je to tak, že si zahráte párkrát a stačí vám to. Takže OK, jsme tu na tady té mapě, což ani nevím, jestli jsme už dneska hráli nebo ne, ale... Vypadá cool, vypadá pěkně a proto my jsme hned dole. Jej, jsem tak dobrý. Ty vole. Proč? OK, to bylo těsný. Tady zkusím takhle využívat co nejvíc těch bloků, pokud mi to tady nebude padat do obliče. Tak, tady ale zkusím se za sebou něco i schodit. Ale tady doleva, tudy, skoč to! OK, nic, zkoušel jsem takovou tu taktiku, kde prostě budu skákat pomalu a budu si šetřit ty bloky, jako to dělá ten, protože to je chytrý, ty, ale jenom skákání. Tu hru má zmáklou, ty, nebo tu minihru. Ty, ale pěkně on. No, zase jsme byli mimo první tři místa. A co bychom teď, tady bychom si mohli zkusit tu taktiku. No. Game, já počkám na další hru. Tak, je tu další. A jdeme dělat tu taktiku. OK. OK, tak. To není až tak zážitný, až tolik to neumím. Ale to určitě účinnější. To asi rozhodně jo. Tak. Pojď. Yes. Tak. Abych neměl tolik mlčet. OK, snad jsme tady tohle schodili. Yes, my to vyhráli. Yes, nice.
Lo, tak to jsem nečekal. My jsme to vyhráli. Yes, first place, 20 games. Nice, ty jo, dobře mi. Oh, pěkně mi. Sometimes lucky. No, nicméně, ty jo. Já to tady lívnu a už tady ty minihry mám celkem dost. Takže to tady utnu a jako vždycky, já doufám, že se vám video líbilo. Za každý like, koment, sdílení budu rád. Případně odběr, pokud se vám líbí moje tvorba. A prostě mějte se a čau čau.